Karolína a vítám vás u dalšího kecání bez dělání. Tentokrát s Terezou Kratochvílovou, youtuberkou, instagramerkou, fotografkou, ale třeba taky tvůrkyní krásných kamínkových šperků. No a protože Tereza poměrně nedávno otevřela téma adopce a toho, že je sama adoptovaná, tak si spolu povídáme hlavně o tom, jaký to vlastně je být adoptovaná, proč a jak hledala svoji biologickou rodinu a co jí to dalo, jestli našla to, co hledala, do jaký míry vnímá adopci jako nějaký stigma, co všechno jí tahle zkušenost dala po spirituální stránce, jak to vlastně měla s celým tím hledáním sebe sama, jak to má s mateřstvím nebo s tématem opuštění a povídali jsme si taky třeba o její chystané knížce Holka ze sekáče. Pro mě byl celý tenhle rozhovor strašně příjemný a obohacující, protože Tereza je neskutečně otevřený člověk, za což jí tímhle ještě jednou děkuju. Tak doufám, že si ho užijete i vy. A ještě než začnem, tak chci jenom zase hrozně moc poděkovat všem svým stávajícím patronům a připomenout vám, že pokud se vám kecání líbí, tak ho můžete jako patroni podpořit i vy na patreon.com/karolinakvas. Mně to pomáhá veškerou tu moji tvorbu posouvat zase o trošičku dál a vy na oplátku dostanete exkluzivní obsah, jako jsou například moje měsíční novoluní výklady a tak. Tak jo, tady už je rozhovor s Terezou a jenom se nelekněte na začátku tam chvíli vzadu vřeští Josefína, ale Davidovi se jí nakonec podařilo uklidnit, takže slibuju, že to není celou dobu. Ahoj Terezo, já tě moc vítám v kecání bez dělání za řevu mýho dítěte zpoza dveří, který se právě chystá ke spánku, ale slibuju, že mu nikdo ve skutečnosti neubližuje. Ahoj! Ahoj, ahoj, děkuji za pozvání. No, já moc děkuji, že jsi ho přijela. A já jsem na tebe narazila vlastně úplně náhodou a hrozně si mě zaujala svým příběhem a tématem, kterýmu se teďka věnuješ asi poměrně intenzivně. Předpokládám, že ti to zabere teďka docela dost času a to je adopce, protože ty jsi sama adoptovaná. A mě by zajímalo, já když jsem koukala na tvůj Instagram, tak máš vlastně docela dost followerů. Máš kolem nějak 25 tisíc followerů nebo něco takového. No. Takže jsi asi influencer. A mě by zajímalo, jak se tohle to stalo. Jestli jsi se tímhle influencerem stala na základě toho, že jsi tohleto téma otevřela, nebo jestli jsi jim byla už předtím. A jak tuhletu pozici vlastně vůbec vnímáš jako někoho, koho sleduje relativně velké množství lidí a má tím pádem nějaký vliv? No, tak já jsem začala blogovat už asi 7 let zpátky. Takže jsem psala jako takový fashion blog, bylo to podle mě v posledním ročníku na střední a hrozně mě jako zajímala móda a veškerý tady ten jako svět. A já jsem potom jeden čas pracovala v modelingové agentuře. Takže, no prostě jsem si přišla úplně taková jako hvězda tady vlastně v této sféře. No, ale potom nějak jako postupem času mě ta móda už přestala bavit, i tím, jak jsem viděla, jak to v tom modelingu chodí, že to je taková jako přetvářka a vlastně jsem zjistila, že jsou v životě mnohem jako důležitější věci, než jenom to, co mám na sobě a jak vypadám. Takže jsem potom začala, ten blog jsem zrušila, úplně jsem se na to vyprdla, protože jsem se v podstatě realita mateřského života a časového posunu mezi námi, 8-hodinovýho, kdy Josefína už má v posteli, ale není, no. No. A takže to, takže jsem tak nějak jako začala zjišťovat, že prostě tohle už není nic pro mě, že jsou pro mě důležitější věci, než fakt to, co mám na sobě a jak vypadám. Takže jsem potom ten blog úplně zrušila a začala jsem točit na YouTube a to jsem tak jako mluvila o takových jako takový lifestyle, no, prostě o tom, co si jako myslím o spoustě věcech a tak. Takže oni ty followeri tak nějak jako během tady té doby naskákali. Protože když jsem měla ten blog, tak jako to nefrčel ještě ani tolik Instagram, že to se tady tím někdo pomalu ani jako neživil, nebo nebyly takový spolupráce. To mi v tu chvíli prostě přišla spolupráce z čínského e-shopu a já byla hrozně šťastná, že dostanu prostě oblečení zadarmo. No, takže, taky jsme si tohletou fází prošli s Janou, když jsme měli jako rybičku
taky nám přišla nějaká nabídka na prsní implantáty nebo co takového. No, takže to, takže vlastně to pak přišlo nějak v průběhu toho natáčení na YouTube, no. A já si myslím, že já jsem vlastně o té adopci do té doby nemluvila, to je vlastně dost čerstvý téma, vlastně já jsem to řekla asi před rokem veřejně, takže to bylo spíš o tom, co jsem sdílela, ten svůj život a takový jako moje myšlenky a pohled na svět, no. Jo, takže to není přímo navázaný na tenhle tvůj takový trochu coming out, jestli se tomu tak dá říkat ohledně. Ne, vůbec není právě. Já jsem jako nad tím už dlouho přemýšlela ještě dřív, že bych třeba jako o tom začala mluvit, protože tady nikdo o tom jako nemluví, nebo neznám nikoho ve svém okolí, kdo by jako veřejně mluvil prostě o adopci. Ale já jsem furt jako neměla tu tendenci to říct, protože jsem si přesně říkala, že si lidi budou myslet, že chci být jako zajímavá, protože to byla taková ta éra toho, jak se tady začalo mluvit o anorexii a psychických poruchách a tak. A já jsem vůbec jako, ani jsem neměla prostě potřebu to nějak jako říkat do světa. Takže vůbec to vlastně s tímhle nemělo nic jako společného, no. A máš pocit, že je tohleto téma u nás pořád tabu a že bejt, nebo jestli ty osobně vnímáš, že adopce je nějakým způsobem stigmatizující pro tebe? Nebo jako ovlivňuje tě to jako negativně nějakým způsobem v životě, možná vlastně i ve vztahu teďka k těm sociálním sítím, jestli ti jako chodí nějaký hejty a podobné věci, co se tohle týčou? No právě, že vůbec ne, já jsem to ale jako, takhle, já si myslím, že ta adopce tady u nás tabu pořád je, ale už ne tak jako dřív, jo, protože dneska je tady prostě hrozně moc doprovodných organizací, který ti prostě pomůžou s tím, jako, jak se máš k tomu dítěti chovat, jak s tím máš jako o věcech mluvit a tak, ale vůbec jsem se jako s žádnou negativitou nesetkala, jako pár takových komentářů tam bylo, ale to bylo prostě od lidí, kteří jako prostě to vůbec nechápou, kteří ti prostě řeknou takový to, ježiš, buď prosím tě ráda za to, že vůbec máš rodinu a takový ty jako ty, takže já jsem se s tím vůbec nesetkala a pro mě to ani jako nějaký stigma nebylo, prostě jsem to tak nějak jakoby po celou dobu života brala, že to tak je, ale spíš mi chybělo, že jsem si tady o tom neměla s kým pokecat. Že o tom nikdo nemluvil, že jako když si zadáš do Google prostě adopce, třeba z pohledu adoptovaného, tak tady jako, jako jasně, že můžeš jít do té organizace nebo najít si nějakou jako skupinu lidí, ale takhle jako vygooglit si něco, jako víš, tak nic takového není, takže to mě třeba chybilo, že já jsem ve svém okolí nikoho adoptovaného neměla a že jsem nemohla vůbec jako s ním sdílet vlastně ty mý zkušenosti nebo ty mý pocity. A proč myslíš, že to tak je? Že je to vlastně věc, o který se nemluví a není nikde moc vidět. Když teďko do toho jako i já víc si myslím, zabředáváš. No, já si myslím, že to je hodně jako rodičema. A tím, jak rodiče tě vedou. Jo. Protože já jsem založila podpůrnou skupinu pro dospělý adoptovaný, kde se vlastně jako scházíme a povídáme si a tak. A měla jsem i pár přednášek pro adoptivní rodiče nebo pro pěstouny. A já si všímám, jak jakoby ty rodiče si myslí, že když se to dítě na to neptá, že ho to nezajímá. Ale u nás doma to třeba taky takhle bylo, víš, že jako u nás nebylo jako tabu, jakože adopce, jakože jsi adoptovaná a nebudeme o tom mluvit. Ale nemluvili jsme o tom doma, ale ne jako z nějakého důvodu, jakože by to bylo něco špatného, ale já jsem se neptala, já jsem byla prostě do sebe hodně uzavřená, ale řešila jsem to v hlavě. A mamka měla pocit, že když o tom nemluvím, takže mě to asi nezajímá. Přitom já jsem jako nad tím přemýšlela furt. A my jsme to vlastně mamka řešila, to bylo možná v tom rozhovoru, v tom Českém rozhlase to mohla slyšet, že mamka moje vůbec neměla pocit, že bych jako nebyla její. Víš, že tím, jak jakoby ona mě viděla poprvé v té porodnici, tak tam bylo okamžitý jako pouto. A vůbec tam nebylo nic, jakoby, ne, ježiš, to je cizí dítě, cizí matky a to. Takže ona ani neměla vlastně jako tendenci tu adopci se mnou tak probírat. A vlastně v 93., kdy jsem se narodila, tak ty organizace tady nebyly ještě. A nikdo ti jako neporadil, jak s tím dítětem mluvit, jak ho jako na to připravit. A prostě ty rodiče jednali podle intuice a podle toho, jak si mysleli, že to je nejlepší. A proto si myslím, že za to, ne jako, že za to bylo, že mě můžou rodiče, ale že to je jako hlavně na nich, aby to dítě jakoby připravili na to, že to je úplně v pohodě, prostě normální. A pak se právě setkávám se spoustou jako dětma, lidma, no, spíš dospělejma, který právě se za to stydějí, protože třeba bydlejí na malém městě a když byli malí, tak to na ně vybalila nějaká spolužačka. No, jasně, super. Jo, že to, no, že vzniká prostě tohleto, no.
Jo. To je zajímavý, jak jsi říkala s tou mámou, že to je vlastně možná skoro jako kdyby na to svým způsobem i zapomněla, že jsi adoptovaná, protože přesně jak říkáš, když je tam to napojení, tak je to potom vlastně už jako druhořadý. A možná, no, možná tě to potom ani nenapadne, vlastně to jako vytěsníš svým způsobem. A ty jsi založila projekt Adopci zdar, ve kterém se scházíte právě s dospělými, kteří jsou adoptovaní. A bylo to motivací právě tohleto, že jsi vlastně jako neměla pocit, že by ses mohla s kýmkoliv propojit a jako tu zkušenost sdílet? No, tak ono to vzniklo vlastně úplně takovou jako vlastně takovou ošklivou jako situací, kdy vlastně mě moje biologická máma prostě napsala pod jednu moji fotku na Instagramu, že jako a jdu s pravdou ven a že ty rodiče, se kterými jsem na fotce, nejsou moje rodiče a tak. A já jsem se z toho docela jako sesypala, protože najednou prostě jako si říkáš, ty jo, jako mě tady sleduje prostě třeba 25 tisíc lidí a jako prostě nemůže to říct ona jako bez mýho nějakého No svolení, nebo jasně. prostě fakt jsem z toho byla špatná. A vlastně hodně dlouho jsem to řešila a pak mě vlastně došlo, že jako jediná moje obrana bude to, když to veřejně řeknu. Že vlastně se nebudu už muset bát, že mi zase někdy někam něco napíše, jo? Protože jako po celou dobu toho mýho veřejného vystupování jsem tam trošičku ten strach měla, že mi někdo napíše anonymně prostě pod video nebo jako něco. Jako nebylo to nic, za co bych se styděla, ale prostě jsem chtěla já to říct, až budu připravená, a ne, aby to za mě říkal jako někdo jiný. No, takže jsem natočila to video, kde jsem to teda veřejně řekla a najednou se mi začalo ozývat hrozně moc lidí a mě to úplně hrozně překvapilo, protože já jsem se fakt nikdy s nikým adoptovaným nesetkala, nikoho v okolí jsem neměla a najednou mi ty lidi psali a psali mi i třeba rodiče, kteří chtějí adoptovat, nebo děti, že jim je 14, že jsou adoptovaný a rodiče se s nimi o tom nechtějí bavit. A já úplně, pane bože, prostě jako úplně najednou jsem to viděla, tu realitu, jak to je. A vlastně tam byl ten moment, kdy jsem si řekla, ty jo, prostě já ty lidi nemůžu nechat jenom někde takhle virtuálně jako poletovat, ale prostě pojďme je združit a pojďme jako se takhle scházet, že to je jako nejvíc, když víš, že tě ten druhý jako na 100% chápe, protože ať jsem se bavila s kamarádama o adopci nebo tak, tak i když lidi se tě snaží pochopit, tak to prostě nepochopí. No jasně, Již no. nevědí, co mají na to říct, teď nevědí, jestli jako jim je má být jako tebe líto, nebo jako, víš, takže když si sedneš s tím adoptovaným, tak prostě se nemusíš bát říct, jako prostě moje máma mě sere. Víš, jako a někdo ti úplně řekne, buď rád za to, že ti vůbec dala jako domov Domov. a takovýhle věci. No, takže že všichni mají jako pocit, že ty děti mají být vděční, ale mají být jako vděční i ty rodiče, že jo, protože prostě dostali tu možnost vlastně mít třeba to No dítě, když oni jasně. vlastně nemohli. Jo, to je zajímavý, no. A zároveň je zajímavý, jak mně přijde, že to je takový vzor úplně, nebo vzorec teda, že ty, když otevřeš nějaký takovýhle hrozně osobní, citlivý téma, člověk se toho právě většinou bojí, ať už je to cokoliv, jo. Třeba smrt, nebo já nevím, potrat, nebo něco takovýhleho. Tak vlastně najednou zjistíš, jak to začne takhle vyskakovat ty zkušenosti jednotlivých lidí úplně všude, jako to takhle prostě na tebe jak bublinky začne vyskakovat a zjistíš, kolik lidí najednou tu zkušenost má a jsou třeba i jako relativně blízko často v tvém okolí a je to právě hrozně léčivý podle mě vědět, že v tom nejseš sama a jako sdílet jenom ten příběh a tu zkušenost. To je úplně super. A je to třeba to, co ty si od toho projektu jako slibuješ, nebo máš s ním nějaký konkrétní plány, nebo něco, co bys ráda, aby se v něm dělo, stalo, nebo jak by se tam lidi cítili? No, jako já s tím vyloženě žádný asi velký konkrétní plány nemám. Mně spíš fakt jde o to, aby jsme se jako sešli a aby se o tom mluvilo, ať už virtuálně nebo jako reálně. Protože já třeba, mně se ozvalo třeba, já nevím, 30 lidí prostě, jo, že by přišlo na to setkání a tak, a to je úplně taky neformální, prostě naposledy jsme byli v čajovně, povídali jsme si a tak. Ale pro ty lidi je to hrozně těžký, víš, oni ti jako třeba napíšou, že přijdou, ale prostě najednou je to téma, který jako oni měli 20 let jako úplný tabu a je to pro ně hrozně těžký. Takže i pro mě je dost těžký vlastně jakoby to zorganizovat, to setkání, což je to nejjednodušší. Ale těžký je pak to, že vlastně jakoby ti přijdou třeba dva lidi a jak bych to řekla, aby to neznělo debilně. No prostě, že to je takový, že jakoby nikdy nevíš. Víš, že No prostě tam jasně, no. přijdeš, chceš si s těma lidma pokecat, dáváš jim ten prostor vlastně, protože já tam nejsem jako terapeut nebo někdo, ale jenom někdo, kdo vytvořil ten prostor, proto si tam prostě sedl.
sednout a popovídat si. Takže vlastně jako, já jsem, že lidi se mě ptali, bude to i v jiných městech a tak, ale jako já jsem z Prahy, takže pro mě jako další města jsou nereální, ale podle mě je důležitý prostě o tom mluvit. A chci prostě těm lidem aspoň takhle reálně jako dodat tu odvahu, že o tom můžou mluvit s kýmkoliv. Že to fakt není něco, co si musí jako držet v sobě. Takže já velký plány s tím nemám, protože oni s tím moc jako velký plány udělat ani nejdou, protože třeba existují různý podpůrné organizace, neziskovky třeba pro děcáky, ale tam prostě můžeš přijet, můžeš s těma dětma něco řešit a je tam taková větší jako budoucnost. Ale tady je vyloženě jenom to sdílení. Takže asi pro mě je nejdůležitější ta message, jako nebát se o tom mluvit a prostě nebrat to jako něco, za co bychom se měli stydět, ale fakt jako prostě brát to tak, jak to je a posílat to dál, no. Jo, jo, já myslím, že jenom sdílení je vlastně úplně to nejdůležitější, ale že no, tam se právě odehrává stejně. To nejvíc, no. A z tvý zkušenosti, kterou zatím máš, tak jedna věc je, jak to zpracovávají v sobě ty děti, a jak moc jsou schopní nebo ochotní o tom otevřeně mluvit, ale do jaký míry o tom vlastně otevřeně mluví ty rodiče právě s těma dětma. Já z toho, co jsem pochopila, tak tvoje rodiče v tomhle byly dost právě otevřený, nebo že vlastně jako od malička si věděla, že jsi adoptovaná a že to bylo jako na stole vlastně od začátku. Ale jako i kdyby to mělo být jenom odhad z toho právě, jak se setkáváš s jinýma lidma, jak moc je to častý tohleto, nebo jak moc je to právě tabu spíš, který se jako tají v těch rodinách, aby náhodou se ta 13. komnata neotevřela? No, tak s těma lidma se většinou nesetkávám, protože se vůbec nechtějí, že jo, jako projevit veřejně. Takže většinou, když se setkávám s těma rodičima, tak jsou fakt jako otevřený a už jenom to, že tam vlastně přijdou, tak je skvělý, že vůbec jako to chtějí řešit. Protože i když se jako může zdát, že jako my to naši řekli od malička a tak, že oni ti jako na sociálce prostě řeknou jako a říkejte to už od narození jako pohádku, že jste si přišli do domečku, pak je v zákoně, že by se to mělo dítě dozvědět, než půjde do první třídy, ale jako to není nějak ošetřený, prostě to jako můžou říct, nemusí a nikdo to jako nezjistí, jestli to řekli nebo ne. Ale spíš tam jde o to, že se to neřeší dál, jo? Že třeba teď zpětně vidím, že třeba mě by hrozně bodlo, kdyby mi moje mamka řekla jako hele, prostě se narodila týhletý mamince a byla to taky maminka a já jsem teď jako tvoje nová maminka a jakoby nepotlačovat tam tu minulost. Yeah. Víš, že tam to trošičku bylo, že moje mamka jakoby to brala tak jakoby je to prostě nějaká paní, která tě nemohla mít a vlastně k ní cítila nějakou zášť a nějaký negativní emoce. A to je právě to, co by se dělat nemělo, že by se k tomu prostě mělo přistoupit, vzít to dítě už s tou svojí minulostí, s těma svýma kořenama a nějak to s ním postupně jako budovat. A občas se setkám s lidma, kteří jako řeknou, minulost je minulost prostě, teď je to naše dítě a prostě víš. A třeba já mám takový zajímavý, jako zajímavou vzpomínku, kdy já jsem se jmenovala Petra původně a naši mě potom přejmenovali na Terezu. A já když jsem byla malá a vždycky jsme si s kamarádkama hráli, tak já jsem se vždycky chtěla jmenovat Petra. A mamka mi to nikdy neřekla, tohleto. Ale přitom, kdyby ti jako řekli, hele, prostě třeba jmenovala ses takhle a můžeš si vybrat třeba jméno, nebo jako víš, že prostě to dítě už to vnímá v tom břiše, že na něj ta máma jako mluví a tak. Tak prostě to je to, co jako by ty rodiče podle mě měli respektovat. A prostě si to dítě vzít s tím, co má v sobě a ne to jako úplně potlačit a zavřít a prostě ne, ty jsi taková. A no, takže to brát hustý, prostě to kompletní balíček. Takže to mě úplně zamrazilo, jak jsi to řekla. To je prostě vidět, jak to jako v těch dětech fakt zůstává všechno už úplně od malinkata. A k tomu mě právě napadá věc, která jako jestli s tím nemůže souviset, že třeba já jako rodič, když si představím, že bych adoptovala dítě, tak s tím, jako, že mám nějaký background prostě v terapii a v těchto těch věcech, tak já hrozně právě věřím na to, že ten první kontakt s rodičem, attachment, že jo, a tak je hrozně důležitá věc. A já bych vlastně se možná jako bála nějakého přílišného jitření, nějakého jako traumatu, který ty tam jako dítě můžeš mít z toho opuštění. A vlastně bych se možná tě snažila jako chránit právě před tímhle, jo. Že na jednu stranu je to
jak jsi říkala s tím, že to je i daný nějak zákonní, že se o tom má mluvit a tak, a jako každý to ví, že se to má nějak jako udělat, ale to máš prostě jako, já nevím, se sexuální výchovou. To taky jako víš, že bys asi měla někdy dítěti vysvětlit. A pak když přijde ten okamžik, tak na jako a prostě všichni sedí trapně u stolu a prostě motýlci s kytičkama a nějaký hovadiny a málo kdo jako umí to vlastně otevřeně a nějak v pohodě to téma otevřít. A tady je to teda ještě jako citlivý tím, že ty vlastně často nevíš, co si sebou to dítě nese a s čím jako přišlo. A tak by mě zajímalo, jak tohle to vidíš a jestli vlastně ty sama v sobě cítíš něco, nějaký jako trauma, tady teďko nechci otvírat prostě tvoje chudáku nějaký niterný věci, jo. To samozřejmě dí jenom ten, kam ty chceš, ale jestli právě sama na sobě pociťuješ, že tě to prostě fakt jako ovlivnilo, já nevím, do jaký míry si pamatuješ věci ještě z toho, než si tě rodiče vzali a tak. No, tak já si myslím, že vlastně jako každý dítě, který je opuštěný, nebo jako prostě ho tam biologická maminka nechá, tak si podle mě nese prostě ten strach z toho opuštění. Já jsem teda díky bohu, vlastně rodiče si mě adoptovali ve 2 týdnech, rovnou z porodnice, takže jsem nikde v kojeňáku nebyla dlouho nebo tak. Ale vlastně už tadyhle v tom jenom jako odloučení, že jo, vznikne něco jako hroznýho, protože vlastně, jo, oni si lidi řeknou, no jo, ale teď jako vzala si tě nová maminka a dala ti lásku a to teplo a tohleto, ale prostě ty rosteš 9 měsíců úplně v někom jiným. A to je, kdyby teď někdo přišel a řekl ti prostě, no, tak tvoje máma tady teď není a tohle je tvoje nová máma. A vytvářej si tam tu vazbu, že jo, jakoby. Ono je to zajímavé už i z hlediska toho, že vlastně to mimino jako hrozně dlouhou dobu ani nemá pojetí sebe, jako oddělenýho od té matky, že jo. Ono sebe, samo sebe vnímá jako jedno s tou mámou vlastně hrozně dlouhou dobu. To znamená, když jako i prostě ve 2 týdnech a po narození, prostě kdykoliv po narození, ta maminka tam najednou není, tak ty jakoby přicházíš o sebe vlastně svým způsobem. No, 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 takže vlastně jako to prvotní trauma, to byl ten strach z toho opuštění a mně se tohleto se mi jako vláčilo ještě donedávna, jo? Že to je takový celoživotní téma, prostě potom žárlivost, že jo? Protože máš pocit, že furt o někoho přijdeš, potřebuješ mít prostě takovej ten pocit té jistoty a protože prostě pořád nemáš jako pocit sebe, jako takový té celistvosti, víš, že třeba jako já mám úplně úžasný rodiče a sedli jsme si úplně jako prdel na hrnec, že jako fakt i lidi říkají třeba, že jsem si se svojí mamkou podobná, že by v životě neřekli, že jsem adoptovaná, protože jsme si fakt hrozně moc podobní. Ale jako už od dětství jsem vnímala, jak jsem jiná, že rodiče jsou takový hrozně klidný, takový pohodáři a já jsem byla prostě takový to vzteklý, náladový, tvrdohlavý dítě a teď nejhorší na tom bylo to, že vlastně jako ty to prostě cítíš, že jako, že seš někdo jiný, už jako takhle od malička. A hledáš se, že jo, hledáš tu svoji jako identitu, protože prostě kolikrát v těch rodinách jako vidíš, za prvý já jsem furt pozorovala podobnost ostatních rodin, to vidím doteď, jo, takže mi říkám, jste úplně stejný a oni vždycky ne, nejsme si podobní a já úplně jo, prostě jste, takže vnímáš tohleto, ty rozdíly, že jako ty si nejsi se svýma rodičema tolik jako podobná, pak posloucháš takový ty věci jako, že, nebo vlastně spíš neposloucháš, takový to, no ona je stejný jako táta, to máš po tátovi a tak, že jo. A já jsem prostě byla fakt úplně jako jiná. Takže ve mně se hrozně přely ty moje 2 identity. Ta úplně prapůvodní z té biorodiny, ty nějaký přenesený vzorce prostě chování a pak ta v té adoptivní. Takže pro mě to bylo hrozně takový, že jako jsem cítila, jak jako třeba já jsem fakt byla hrozně vzteklá, když jsem byla malá, nebo taková, hodně jsem si to dusila v sobě a pak jsem hrozně bouchla. A nevěděla jsem teda jako, kdo jsem, co jsem prostě, jestli je tohle moje, nebo jako jaká teda mám bejt. Takže tohle to jsem si v sobě hodně dlouho nesla a vlastně potom vznikla i taková ta jako nenávist k sobě samotný, že prostě nechci být, jako byla moje biologická máma, prostě z koho to jsem a jaký lidi to byli. Víš, jakože potom, že jsem si fakt hrozně vypěstovala tu nenávist k sobě samotný, že jsem se prostě neměla ráda, já nevím, v pubertě jsem se sebe poškozovala, ještě nedávno jsem měla docela silný deprese a fakt jako mi nebylo dobře sama se sebou, protože jsem neuměla jakoby odpustit té rodině, že vlastně je to v pořádku a že budu
tím, kým chci já jako sama být. Takže na tomhle jako pořád pracuju. Teď už jakoby to odpuštění mám docela zpracovaný, protože jsem psala knížku a vlastně jsem se z toho vypsala, což pro mě byla úplně obrovská terapie, takže cítím, že tohle už jako zpracovaný mám, ale trvalo mi to hrozně dlouho. No. Pamatuju si prostě moje vztahy třeba jako s chlapama byly hrozný, protože pro mě to bylo furt, já jsem se furt cítila v ohrožení. No jasně, no. To je jako, že jo, tyhle ty věci řeší i normální člověk, jako strach z opuštění je v zásadě úplně jako primární největší strach ever prostě pro každého člověka. A takže u tebe to musí být ještě fakt na entou, no. Protože ty tu zkušenost vlastně na rozdíl od spousty jiných lidí jako opravdu máš, že jo. I když třeba si ji nějak úplně vědomě nepamatuješ, ale já v tomhle hrozně jako věřím na nějakou emoční paměť prostě, která se ti drží někde v těle. Ty jsi zmínila teda ty rodiče a to, že jako asi přirozeně člověk prostě tam má i nějakou zlost a zlobu a tak. Kde bys řekla, že jsi teďka, jako jaký máš teďka vlastně vztah vůči svým biologickým rodičům, jako ne jaký máš s nima, ale jako sama v sobě, jak to vidíš a cítíš? No, teď si myslím, že to mám jako zpracovaný, jako určitě podle mě to nikdy nebude stoprocentní, jo? Vždycky tam budou vyskakovat nějaký jako takový bubáci, ale já jsem právě začala někdy v lednu psát knížku o té adopci, bude to taková jako autobiografie. Vyjde to teďko na podzim a já vlastně tím, ještě jak jsem to řekni, psala, jak se jmenuje. Holka ze sekáče, protože já jsem se jako malá myslela, že jsem ze sekáče, protože mi to dávalo hrozný smysl, protože jsem, já si pamatuju, že jsem byla nějak s kamarádkou venku a nějak jsme se jako bavili a bylo mi třeba 5-6 a já jí říkám, no já jsem ze sekáče. A to no. Takže to bylo... dětský pravdy. To. No. No, takže vlastně... Když jsem to začala psát, tak pro mě to bylo jako asi nejhorší půl rok. Jo. To jsem prostě psala, brečela, teď jsem si vzpomínala na ty všechny věci, které se mi jako v životě staly. Najednou jsem je viděla třeba úplně jinak, že jo, dávalo to zase jiný souvislosti a tak. Ale já jsem se z toho prostě vypsala a já jsem úplně na sobě cítila, jak už to mám prostě vyřešený. Že se na tu mámu nezlobím. Jo, že prostě... že naopak k ní jako přistupuju teďkon s obrovskou úctou a respektem, protože já si nedovedu představit prostě nosit 9 měsíců dítě pod srdcem a pak odejít z porodnice bez něj prostě. To je jakoby oni všichni třeba spoustu jako ženských, který ty děti odloží, jako odsoudí a tak. Ale já jsem se na to podívala úplně z té druhé strany, že prostě i ona to neměla v životě jednoduchý a že jim tam třeba nefungovalo. Ono tam bylo takový jako rodový prokletí prostě žen, který trpěli a vlastně neuměli si dát tu lásku, jo? Že třeba tý mý biologický mámě neuměla dát lásku její máma, takže bylo logický, že jak ona jí má dát mě, když prostě to nikdo nenaučil. Takže tam bylo jako tohleto a já jsem to prostě přijala. A vlastně jsem odpustila jako tak nějak všem, protože za prvý jako bez toho všeho bych nebyla tam, kde jsem teď. Takže cítím, že tohle to mám vyřešený, že jí mám jako odpuštěno. Jsme i v kontaktu, že jsem jí to musela říct. Já jsem jí musela prostě říct, že jsem jí odpustila, aby to věděla. Já jsem to nechtěla nechávat někde jako ve vzduchu. A musím říct, že se to mezi náma hodně vyčistilo. Že i ona se jako snaží a je to takový jako v pohodě. Jako nemáme spolu nějaký jako, že bychom se vídali nebo tak. Ale prostě je to tam čistý, aspoň z mý strany. A to samý mám i k tomu jako biologickému tátovi, no. Že prostě to tak jako bylo a je to tak, no. Hele, jak tohleto třeba nesou tvoji rodiče? Jednak to, že si vlastně s celou tou věcí šla takhle veřejně ven. A nevyhnutelně se to týká i jich a nějakým způsobem to asi bude ovlivňovat jejich život. A druhá právě tohleto vlastně tvůj nějaký kontakt s tou biologickou rodinou, protože to si dovedu představit, že pro tu adoptivní rodinu je asi trošku černá můra, jakože třeba Ježíš, co kdyby se z náhodou chtěla vrátit. Ale i když ani to nemusí být ono, jo? Už jenom to, že vlastně přesně najednou se o to dítě vlastně s někým dělíš, jakoby, že jo? No, hele, já když jsem to začala zjišťovat, nebo začala jsem hledat tu svoji biologickou rodinu, tak já jsem mlžila do posledního okamžiku.
protože moje mamka je prostě úplně úžasná, ale hodně starostlivá. A já jsem jí nechtěla vůbec jako přidělávat nějaký starosti, víš, že jsem prostě chtěla přijít s tím, až to budu mít zjištěný, aby se nestrachovala zbytečně. A hlavně jsem viděla, že by se mě snažila třeba zastavit. Ale na druhou stranu by mi mohla třeba pomoct, což bylo prostě pro mě asi jako to nejhorší, že jsem to všechno prostě hledala sama. Že by se prostě nestaly ty věci, které se staly, že by jsem byla víc opatrnější, že bych nešla prostě v 18 na matriku jak magor na svý narozeniny prostě a uděláš si radost k 18. No. Já zatáhla školu a šla jsem prostě na matriku úplně to. No, takže zpětně bych určitě to jako řešila s někým ještě dalším, protože dělat to takhle sama v tomhletom věku jako pro mě byl docela mazec. Ale našla jsem je prostě, jo, zjistila jsem všechno, pátrala jsem, trvalo mi to teda asi 2 roky. No a pak jsem s tím teda jako přišla, že jsem tu mámu našla. A mamka jako byla docela vystrašená, ale hlavně z toho důvodu, že se bála jako o mě, aby mě to nějak nesemlelo, aby mě to neublížilo a jakoby já jsem jí ubezpečila, že prostě jí a jí a taťku vlastně miluju nejvíc na světě a že se jako nemusí vůbec bát, že by jsem odešla jako za jinou rodinou nebo tak. Takže jsme se o tom začali bavit docela dost otevřeně. A táta, s tím jsem to moc neřešila. Teďka se jakoby o té adopci se mnou nikdy moc jako nebavil. A takže všechno to vždycky šlo přes mamku, k tátovi, prostě taková ta klasika. A bylo to pak takový jako, vždycky jsem měla u našich jako podporu velkou, že mě v tom podporovali a nebo jako podporovali, nebo nepodporovali mě vyloženě ve styku s tou biologickou rodinou, ale věděla jsem, že kdyby cokoliv, tak jako za něma můžu přijít. No a potom, když vlastně mi ta biologická máma napsala pod tu fotku, tak to naši byli jako hodně naštvaní a to byla jako síla, protože viděli, jak já jsem z toho hrozně prostě v prdeli, jak prostě jsem z toho v depresích. Teď se to týkalo i jich, že jo? Jim to bylo nepříjemný a nakonec vlastně zjistili, že když jsem to řekla ven a začaly se dít tyhle ty hezký věci, že rozhovory se mnou o tom, přednášky, že můžu někomu pomoct, tak jsou jako jedině rádi. A dokonce i mamka se mnou vedla jednu přednášku už. A budeme mít ještě druhou. A je to super, jako je to skvělý, takže já v nich mám oporu opravdu jako velkou. To je super. Já jsem četla, nebo možná slyšela v nějakém rozhovoru s tebou, že si hledala ty svoje biologické rodiče pro nějaký vlastní pocit úplnosti, asi celkem pochopitelně. Tak by mě zajímalo, jestli si ho našla. Našla, protože mě hlavně, jako mě od malička zajímalo, jako jak ty lidi vypadali, jo? Protože já mám 153 cm a celý život se mě všichni furt ptají, a pokud jsi tak malá? A teď pro mě to bylo úplně takový, jako, co mám říct? Jako, a přitom by stačilo jít za mamkou a tohle to jí říct a ona by mi poradila, ale já si to držela prostě v sobě. A teď to pro mě bylo jako, nechci těm lidem lhát, ale víš, nechci si něco vymýšlet, zároveň jim nechci říkat jako pravdu. Takže tam bylo furt takový to, že jako tohle mě furt jako štvalo, že asi jako jiná podobnost nebo něco divného bych jako neřešila, ale tohle to bylo prostě skoro dennodenní záležitost, že se na to všichni ptali. Takže mě zajímalo hlavně to, jak třeba vypadali, jako po kom jsem jako podobná a tak, jaký byli a hlavně to proč mě zajímalo, jako teda proč jako mě nemohla vychovat, nebo proč mě prostě dala pryč. Protože já jsem hlavně chtěla jako vědět, že za to nemůžu já, no, protože jsem si pořád v sobě nesla takový to, jako, tak jsem asi byla špatná, prostě, tak jsem já něco udělala. Jo. Že jsem, proto jsem se i neměla ráda, protože jsem si prostě myslela, že za všechno můžu a že mě jako nikdo neměl rád, proto prostě mě dali pryč. No takže, když jsem se vlastně sešla s tou mámou i s tím tátou, tak mi to najednou do sebe všechno zapadlo. Že jsem si úplně řekla, jo, prostě už to jako vím, vidím to fyzicky, vím to jako, jaký jsou a pomohlo mi to hrozně moc, jako najít sebe sama. Že mi úplně zapadly takový ty poslední dílky těch puclí do sebe a já jsem si mohla říct jako, jo, taková jsem, z takovejhle lidí, ale můžu být úplně kdokoliv já budu chtít. Mm-hmm. To je super. To je hrozně silný, no. A jakým způsobem jsi tyhle ty věci zpracovávala? Máš na to nějaký jako konkrétní, chodila jsi na terapii, nebo jako jsi to se řešila nějak sama v sobě, nebo co byla tvoje cesta?
No, tak moje cesta bylo to, že vlastně v nějakých, mě bylo asi 20 a propukla mi panická porucha. Prostě nemohla jsem vyjít z baráku a to bylo v období, kdy jsem se seznámila se svýma biologickýma sourozencema. A najednou jsem je hlídala a teď já jsem se v nich hrozně viděla, že jo, a byla jsem z toho úplně jako taková, protože jsem nevěděla vůbec, jako, co se děje. A pak mi propukla tahle ta porucha. A takže začali prostě doktoři, psychiatr, že jo, a tak, že jsme prostě nevěděli, co se mnou, protože jsem nemohla absolutně fungovat. Já jsem byla ve třeťáku na střední, takže jsem nemohla chodit ani do školy, takže jsem hrozně moc jako zameškávala. A začala jsem brát teda antidepresiva, což mi hrozně pomohlo, protože jsem potřebovala okamžitě jako se dát dohromady, protože jsem fakt nemohla vůbec fungovat. Ale já jsem potom postupem času zjišťovala, že já jsem je brala třeba necelý 2 roky. Ale po tom roce už jsem tak nějak jako zjišťovala, že to nejsem já. Že jakoby je mi dobře, ale že třeba, bych to popsala. No, že prostě to nejsem já, co jsem dřív byla. Jako byla jsem možná víc taková jako otevřenější, pohodovější. Lidi se mě ptali, na čem jedu. Že jsem taková furt jako veselá a tak. Ale mně přišlo, že úplně moje emoce byly jako plochý. Že mi bylo všechno jedno. A utlumená Že ať už možná. by se, jo, přesně, že jako sice jsem byla veselá, ale neprožívala jsem vlastně nic, že jsem nedokázala, že kdyby se mi stala nějaká katastrofa, tak prostě bych si řekla, tak jako stalo se. A začala jsem fakt pociťovat, že tohle jako ne, takže jsem se hodně začala zajímat o nějaký jako alternativní směry, o různé terapie a tak. Takže tohle to mi hrozně pomohlo, že jsem si pořídila různé knížky, od Oša jsem začala číst, takže ty mi pomohly úplně nejvíc. Pak jsem dostala kontakt na jednu paní, která právě se zabývala jako meditacema, reiki a tak. Ta mi taky vlastně ukázala jako směr, jak začít pracovat sama na sobě. No a potom jsem vyhledala různé terapie, byla jsem na takových, nebyly to úplně vyloženě konstelace, jmenovalo se to terapie hrou, kdy jsem si vlastně znovu prošla jako porodem, a tím, že vlastně jako jsem přijímaná a to mi hrozně moc pomohlo v tu chvíli, jakože že se mi fakt ulevilo. Takže já jsem v těch 20 tak nějak jako si řekla, že prostě žádný prášky, že do sebe nebudu rvát nějakou chemii a že to zvládnu sama. Takže jsem se začala takhle sama jako taky rozvíjet prostě. A akorát vždycky tam byly takový ty karamboly, no, že já jsem hodně často potom, že jsem hodně taková jako citlivá na všechny různé jako situace a lidi a energie a tak, že jsem často propadávala depresím. Že to bylo dobrý, dobrý, dobrý a pak najednou boom prostě. A tím, že jakoby třeba ten kontakt s tou biologickou mámou od těch 20 vlastně do nějakých těch 25 furt byl tak jako, že jsme se neviděli do té doby, jenom jsme si nějak psali a mně stačila jedna zpráva, aby mi napsala a mě to úplně prostě složilo. Takže to bylo furt takový jako nahoru a dolů a potom, když jsem propadla zase těm depkám, tak to bylo takový, že jo, prostě celá moje cesta je na nic, můžu se na to vykašlat, je to zbytečný a to, takže fakt to bylo takový, že jakoby jo, já jsem věděla, jak na to. Já to mám jako perfektně racionálně zpracovaný, já prostě vím všechno. Ale nejtěžší to je žít, že jo, a No fakt jako jasně. se do toho opřít a jít dál. No, takže jsem si to furt tak nějak jako zpracovávala, ale furt jsem prostě padala dolů a nemohla jsem se zvednout, až vlastně teďkon jsem byla v květnu na takovém meditačním pobytu, kde to bylo úplně úžasný. Sešla se tam úplně skvělá jako banda žen a byla tam právě Anička, která ty meditace pořádá a ona je adoptovaná jako já. A ona na tu adopci právě má úplně jako jiný pohled, než jsem doteď slyšela, jo? Protože pro mě bylo takový jednodušší říct jako, no tak jo, tak mám deprese, protože moje babička biologická je měla, máma, no tak je mám taky, že jo. To je prostě úplně takový to nejjednodušší, než začít něco dělat. A ta Anička mi právě říká úplně ne, prostě takhle ne, jakože samozřejmě máš nějaký jako genetický jako Predispozice. predispozice a tak, ale to neznamená, že musíš být taky taková. A ona mi úplně říká, vyser se na to, prostě to, že jako tvoje máma má deprese, no to je sice hezký, ale jako to nemusíš je mít, když jako nebudeš chtít. A mě to úplně začalo dávat smysl a já jsem si v ten moment uvědomila, hlavně proto, protože jsem viděla, že ta Anička, která jakoby taky neměla lehkou tu cestu a prošla si fakt jako taky depkama, různýma jako vošklivýma věcma a já jsem viděla, že tam sedí absolutně vymeditovaná,
úplně jiná, že se dokáže změnit, jo? Protože ti celý život všichni říkají, lidi se nemění a nikdo prostě nevěř a ten člověk zůstane vždycky stejný. To prostě není pravda. A já to sice vídám jako na Instagramu takový ty jako proměny těch lidí, jako co se přejídali a pak jsou jako štíhlí a v zenu a tak. Ale když to vidíš jako v realitě, že ten člověk fakt existuje, tak tomu prostě začneš věřit. A já když jsem jí viděla, že jako tohle to dokázala, tak mi došlo, že já můžu taky. Mm-hmm. Takže jsem od té doby na sobě začala hrozně moc makat a řekla jsem si, že ne, že já jako sice nějaký geny mám, ale budu úplně taková, jaká chci bejt. Že to, že prostě moje máma jako neměla tu lásku, neuměla jí dát, tak já to prostě rozseknu a dám jí 1000x víc a budu taková, jaká chci. No, takže jsem se přestala na tohle to upínat, na to, že jaký byly moje rodiče a vlastně co udělali, neudělali a tak. A řekla jsem si, že prostě já budu taková a to mi fakt jako úplně jako změnilo život. Že jsem fakt úplně jako se od tohohle toho odprostila a teď jsem úplně v pohodě. To je hustý, ty vlastně přetrháváš ten řetězec, který je dlouhý už prostě Bůh ví kolik generací. Mazec. No, já to vnímám úplně stejně, já jsem to i říkala jako nedávno, i když jsem to, se o to nějak jako tolik nezajímala, že vlastně je tam fakt nějaký takový jako prokletí a že já jsem vlastně ta první žena týhletý rodiny, která to prostě rozsekne a nebude v tom dál pokračovat. Proto prostě i ty ženský, i asi ta máma jako trpěla, že vlastně jsem se narodila jako ženská. Že kdybych byla kluk, tak bych to možná měla trošičku jako jiný. Ale tím, že tam je fakt už prostě tadyhle to už nějaká jako třetí generace, tak já to vnímám tak, že prostě teď je čas to rozseknout a žít to úplně jinak. Já z toho, jak tě sleduju, tak jsem pochopila, že jsi taky taková docela čarodějka, že občas si ráda hraješ s kartama a s kamínkama, děláš hodně a tak. Tak předpokládám, že i věříš na různý energie a vesmír a podobně. Tak jsem se tě chtěla zeptat, by mě zajímalo, a co si myslíš o té myšlence, že si vlastně svoje rodiče vybíráme každý nějak vědomně a že se rodíme jako do předem vybraného života. A pokud tomu věříš, tak a proč si myslíš, že jsi vybrala ty rodiče, který jsi vybrala? No hele, to je taková zrovna moje nejvíc aktuální, jako nejvíc aktuální téma, protože já mám takový hrozně zvláštní pocit, jako bych tady byla poprvý. Zároveň si myslím, že jsem s mojí mamkou adoptivní nějakým způsobem hrozně moc propojená, jo, protože my jsme fakt úplně jako ne stejný, ale máme tam neskutečnou vazbu mezi sebou. A já teď furt tak nějak jako pátrám a chtěla bych nahlídnout do různých těch minulých životů. A je to fakt takový zvláštní, protože spoustu lidí jako má pocit, že už něco třeba zažili. Jakože to cítíš prostě, protože třeba mamka tam mi říká, že si myslí, že prostě v minulém životě udělala něco špatného, proto třeba nemohla mít děti. Že tam měla nějaký incident. Ale zároveň říká, že říká, já tady určitě nejsem poprvý, protože má pocit, že cokoliv se jí v životě stane, tak vlastně jako si myslí, že na to má řešení, že to pro ní není nový, protože moje máma fakt ví všechno a není to takový to, že jako mámy vědí všechno. Ale mý mamce se v životě nestalo něco, s čím by si nevěděla rady. Yeah. A ona je furt prostě v pohodě a to mě vždycky tak stresovalo, že já jsem byla úplně furt takovej magor a máma úplně nejvíc v chillu a pohodička. Takže díky tomu jsem nad tím začala hodně přemýšlet, ale já právě proto mám jako pocit, jako bych tu byla fakt poprvý, jak kdyby jsem sem prostě přišla a je to fakt takový zvláštní pocit, ale mám pocit, že jsem nezažila prostě nic v minulém životě. Víš, jakože je to fakt téma, o kterém se teď hodně jako, o který se zajímám, sleduju různý videa a tak. A hrozně do něj chci nahlídnout jako víc. No. Já jsem prošla třeba regresní terapii, ale to jsem byla jenom v břiše tý mámy. A nešli jsme nějak jako dál. No, takže o to se chci zajímat mnohem víc. A napadá tě třeba, jako proč by se zbývala vybrala tenhle ten život, co by byl nějaký jako hlubší význam celý téhle zkušenosti nebo nějaká jako lekce velká? Tyjo. To je hrozně takový, jakože přemýšlela jsem nad tím už jako hodněkrát, ale
Já nevím, no, já mám takový pocit, že jako to mý poslání je udělat tu osvětu tady, co se týká té adopce. A třeba teďkon jakoby je pro mě hodně aktuální téma jako mateřství a tak. A cítím, že jakoby tohle to mě mělo prostě naučit za prvý jako nějaký sebelásce, mít ráda sama sebe, ať to můžu dávat dál. A přetrhnout ten řetěz. No, přesně. To jsem taky koukala, no, že právě teďka řešíš tu otázku mateřství, nebo tu tématiku. A to je samozřejmě taky hrozně zajímavý téma, že jo, u tebe. Jak vlastně sama sebe jako vnímáš jako budoucí mámu? Nebo celý tohle, co žijou? Protože to je vlastně, jako pro tebe to musí být svým způsobem i jako já si teda představuju, že pro mě by to tak bylo, nějaká jako završující zkušenost svým způsobem, přes kterou si jako můžu dát i to, co jsem vlastně určitým způsobem nezažila úplně ryze. Tak jak to vnímáš ty, co si do toho projektuješ a prostě co si třeba od mateřství slibuješ? No, hele, já jsem třeba nikdy nad mateřstvím nepřemýšlela, jako pro mě je to téma třeba posledního roku, že třeba spoustu mojich kamarádek měli takový to do 25 dítě, rodinu, svatbu, barák fakt a tak. Fakt jo, takhle mladý máme. No, jasně. No, to super. A já jsem tohle nikdy neměla, protože jsem jako pořád neměla někoho, s kým bych to fakt chtěla, víš, jakože byly to vztahy, ale nevím, fakt jsem to nějak neřešila, ale hodně lidí se mě ptá, jako jestli bych třeba adoptovala dítě nebo tak. A já naopak to vnímám úplně jinak, že právě tím, jak jsem nezažila tu biologickou rodinu, tak jako může to znít sobecky, i když si myslím, že to sobecky není, že to je přirozený, no že prostě chceš mít to dítě po tobě. Ne vyloženě jako vlastnostma nebo těmahle věcma, ale že prostě víš, že to je človíček, který prostě vznik z tebe a tvýho partnera a tohle to bych hrozně chtěla zažít. Takže na to se hrozně těším a hlavně já se těším na to, že se snažím žít vědomě, vnímat to a prostě vím, že to dítě to vnímá už když jako už prostě jak si to ta duše vybere ty rodiče, tak už v tu chvíli už ona jako je a je hrozně důležitý, jak ta máma se v tom těhotenství chová k tomu dítěti, jak to všechno prožívá a na tohle se hrozně těším, že prostě chci tomu dítěti dát to, co mě jakoby dáno ze začátku nebylo, potom s mamkou, jo, takže pro mě je to úplně něco, co se jako hrozně moc těším, že fakt jakoby nechci jakože říkat, že nechci dělat chyby, které dělali prostě rodiče, každý dělá chyby, že jo, ale hrozně moc se na to těším, že vlastně, že to bude fakt takový jako mý a já si to udělám podle svýho a udělám prostě co nejvíc pro to, aby jsem nedělala to, co dělali ty ženský prostě přede mnou. A není to vlastně zároveň ale jako hrozný tlak, který můžeš sama na sebe vystavit? Že jako ono to rodičovství už samo o sobě je prostě fakt ultimátní zkouška životní, jako kdy prostě to dítě ti vrací zpátky všechny věci, které nemáš dořešený a který jsi myslel, že už máš dávno vyřešený a najednou prostě zase to vytáhne od někud z rukávu a to tedy takhle jak červeným hadrem tím před očima s tím mává. A tak si říkám, jako že víš, že člověk je konfrontovaný s tolika věcma pořád, ale i se všema možnýma projekcema, který prostě přirozeně máš a děláš, i když si řekneš, že si na to dáš pozor, tak pak z tebe prostě lítají, najednou se ti otevře pusa a lítají z tebe věci, které prostě absolutně nechápeš, odkud to jde. Tak si říkám, jako jestli o tomhle taky přemýšlíš, že vlastně to může být i velký tlak, jako který můžeš sama na sebe třeba vyvinout, abys to jako chtěla udělat všechno hrozně správně. Aby si třeba to dítě právě uchránila od věcí, kterým asi prošla ty nebo tak a vlastně to nebylo moc jako na tebe. No, jako asi jako cítím, že na sebe ten tlak tolik nevyvíjím. Dřív bych to možná dělala, protože jsem na sebe byla hodně přísná a chtěla jsem mít všechno eňoňuňo, prostě to perfektní a no, bylo to hrozný. Ale teďko jakoby cítím, že se právě těším na to, že mi to dítě bude vlastně jako tím učitelem. Víš, že si bude. Myslím, že i mě to... No, že si myslím, že mi to pomůže vyřešit spoustu tadyhle těch různých témat, i co se týká té adopce, anebo naopak, že se na to už úplně vykašlu.
A ne jako, že to někam zahrabu, ale že už prostě jako by to nebudu jenom já, protože teď celý život jsem to byla jenom já a furt prostě já, abych se cítila dobře a tohle se tamhle to. A teď už prostě budeš mít to dítě a bude pro tebe nejdůležitější to dítě prostě. Takže já si myslím, že jako to nechci mít nějaký představy prostě o mateřství, může to být prostě strašný a budu úplně prostě špatná z toho a bude to katastrofa, ale já si tohle vůbec jako nepřipouštím, jo? Že to prostě mám otevřený a jenom se na to těším. Jo, to je ale, super. No, ale myslím si, že teď mi to úplně vypadlo. No, vypadlo mi to, co jsem chtěla říct. No, že mi to vlastně bude, že mi to fakt třeba pomůže jako vykašlat se na to, na ty všechny mý starý jako vzorce a křivdy a půjdu prostě takhle nově a pomůže mi to podle mě, no. Nebude prostor se v tom rejpat už tolik vlastně. No, protože já třeba hodně jakoby analyzuju a řeším, že prostě potřebuji vidět příčinu, důsledek jo, a tak, že jo. To máme hodně takže, podobně. A to je potom jako nekonečný jako kolotoč, kdy prostě furt se ti to takhle a proč to není tak a mohlo by to být tak a že tě to hodí do té přítomnosti, prostě jsi tady a teď uvidíš i to dítě v té přítomnosti, protože ono není v žádné minulosti, že jo, že je jenom v tom přítomném okamžiku a to si myslím, že jako bude dobrý, no. To je zajímavý hrozně, já jsem to vlastně vnímala strašně podobně, jako s Josefínou, že jsem se těšila, jako co všechno mě naučí a všechny ty výzvy právě, které přede mě postaví, tak teďka jsem ve fázi, kdy si to musím hodně často připomínat, tuhle tu svou primární touhu. ale jsou třeba věci, nebo co je to, co bys chtěla třeba svým dětem předat jednou? Přemýšlela jsi nad tím? Ty, no jako pro mě asi, nebo jako myslím si, že nejdůležitější je to být opravdu jako sám sebou. A nebát se lidem říct, že je máš jako ráda. Protože tohle to je úplně jako nejvíc, co jsem teď až zjistila za poslední roky, kdy jsem se fakt vykašlala na to, jako jak by to mělo být a na takový to očekávání těch druhých. A prostě neřešit, co si fakt ty lidi pomyslej, ale žít to, co jsem. Mm-hmm. Protože pak prostě člověk je šťastný, protože nemá furt nějaký strachy, obavy a tak. A neřídit se podle nějakých jako pravidel a měřítek. A nebát se fakt jako projevit ty svý emoce, protože já jsem jako malá to s tímhle měla velký problém. Že jsem buď jako byla hodně uzavřená, pak samozřejmě, že jo, ten ďáblík ve mně prostě vyletěl a bylo to jako docela rodeo. A pak jsem zase naopak neuměla říct to jako mám tě ráda prostě. Víš, že jako, že až teď, třeba v tomhletom věku, kdy tak nějak jsem jako šťastná, cítím se dobře sama se sebou, sama sebe mám konečně ráda, tak jako přijdu prostě k té mámě a obejmu jí. A kolikrát to dřív bylo takový jako prostě nebudu objímat mámu, nech mě bejt prostě. A přitom stačí jenom blbý obejmutí nebo někomu říct jenom jako jo, jsi moc milá, sluší ti to prostě, hezký den. A to je úplně jako nejvíc, no. Takže prostě fakt jako bejt sám sebou a bejt nějakým způsobem jako dobrým člověkem. Mm-hmm. To je hezký. Hele, ještě nám pověz o té svojí knížce, která bude teda vycházet v říjnu, si říkala? No, nevím, ještě přesně na podzim, takže podle mě září, říjen, listopad nějak. A ty no, to vydáváš skrz nějaký nakladatelství, nebo sama si to publikuješ, jak to probíhá? No, vydávám si to skrz nakladatelství, skrz Albatros, který mě oslovil. A já vím, že se hodně jako řeší, že prostě nakladatelství je na prd, protože tam máš hrozně malou jako provizi a tak, což já všechno jako vím. Ale já jsem prostě věděla, že já v tu chvíli, kdy jsem to začala psát, tak jsem prostě se neměla dobře a věděla jsem, že bych ji nenapsala, kdybych neměla nějaký deadliney a někoho, kdo nade mnou stojí a prostě fakt jako musím. Takže i z tohohle toho důvodu jsem se rozhodla, že si to vydám pod nima a hlavně i z toho důvodu, že mě v tuhle chvíli jako nejde o peníze, ale spíš o to dostat se do podvědomí lidí, aby prostě ta knížka byla třeba v knihkupectví a ty jsi na ní narazila náhodou a třeba si vůbec jako nebyla adoptovaná nebo adoptivní rodič, ale třeba tam ten člověk najde jako něco, co by mu mohlo dát. Takže z tohohle důvodu jsem se rozhodla, že si to nechám jako vydat od nich, protože i jsem si říkala, že kdybych si to vydávala sama, tak jako pořád nemám
uvozovkách tak moc lidí na to, aby se to dostalo jako dál, že by si to koupili třeba jenom lidi, kteří mě znají, ale nedostalo by se to fakt jako dál. A také to bude všude, že jo? Také to bude třeba v každém knihkupectví a fakt to bude jako dostupný všem. No, takže mi to vydává ten Albatros. Ještě mám v plánu, že bych napsala nějakou dětskou knížku o adopci. Víš, jako z pohledu nějaký super. třeba adoptovaný holčičky, protože si myslím, že tady asi není něco takovýhleho. No, takže to je taky v plánu, ale to je až jako v plánu potom, co vyjde tato ta knížka. A ty jsi říkala, že tě oslovili, to znamená, ten primární impuls přišel od nich, abys něco napsala, anebo to bylo něco, co jsi chtěla udělat a ty nejdřív prostě no, nějaký vnitřní pnutí? Já jsem to chtěla napsat, ale fakt jsem neměla takový, já potřebuji vždycky mít tu pevnou ruku nad sebou. A už jsem to jako plánovala několikrát, ale prostě potom ta představa pro mě jako, že ježišmarja, a kolik mě to bude stát, náklad a kdo mi udělá korekturu, a fakt jsem byla v absolutně takový tý netvořící fázi, kdy jako nejsem schopná vytvořit nic, takže ten impuls byl od nich, což bylo úplně v tu pravou chvíli, že to přišlo zrovna takhle, kdy jsem to jako plánovala a to, takže jsem hrozně ráda, že jsem to dokončila, no, protože to byly fakt jako takový půlroční muka, kdy jsem si říkala, ty, já to nedám prostě, ale je to dopsaný, už je to skoro hotový, no, tak jsem zvědavá na to, co na to lidi řeknou. No, to musí být strašně zajímavý kreativní proces, napsat knížku, a jak tě to proměnilo, tahle ta zkušenost stvořit a splodit takovouhle věc? Mě to hrozně motivovalo jako tvořit dál. Že jsem si uvědomila, že jakoby můžu, co chci. A že vlastně to jako dokážu, že jsem to dokázala, že jsem napsala tu knížku a teď můžu dělat jako další věci. Že potom, když člověk vlastně něco takhle jako vytvoří a je to jeho, i když to pořád tu knížku nedržím v ruce, ještě jako ji nemám, tak ale víš, že něco jako je a že ti můžeš jako pomoct. Takže za prvý mě to změnilo v tom odpuštění těm lidem, ke kterým jsem cítila prostě různý křivdy a tak. A zároveň mi to jako dodalo ten pocit nějakého toho sebevědomí, že jsem si řekla jako jo, tyjo, tak napsala jsem knížku prostě, nejsem tak špatný člověk. Jako pro mě napsat knížku je úplně nejvíc. Mně to přijde, já nevím proč, ale já to mám prostě jako takovou modlu, jako já bych taky jednou ráda napsala nějakou knížku, akorát, že já mám pocit, že já jako neumím psát příběhy a žádný takovýhle věci, tak já pořád jako vymýšlím, co by to bylo za knížku, aby to dávalo smysl, aby to byla knížka bez příběhu, jakože to rozhodně nebude román, ale spíš je to takový ten můj, víš, jak to máš to, s tím zlatým, a s tou zlatou září okolo někde prostě vzadu na růžovém obláčku, ale vlastně si jako ani nedovolím pomalu jako představit, že by se to fakt mohlo zrealizovat. A moje kamarádka Jana Poncarová napsala, loni to vyšlo, mám pocit, nebo letos, loni vyšlo Podbrdské ženy, román takovej tlustej, úžasný. A já, když jsem to šla koupit do toho knihkupectví, tak jsem úplně klepala ruce a držela jsem to, skoro jako kdybych to napsala já sama, a měla jsem k tomu takovou úplně posvátnou úctu, takže jako to, že prostě jsi napsala knížku a pak až ji budeš poprvé držet v rukách, tak to musí být úplně strašně silná věc. Asi jo, ale jako taky nejsem žádný spisovatel, jako kdyby tam ten Albatros nebyl a nedělali pak nějakou závěrečnou korekturu a nevyměňovali nějaký slova a tak, tak by to asi taky vypadalo jinak, ale já to tak ani jako nevnímám, víš, že bych jako byla spisovatelka a teď jako napsala knížku, prostě jsem jenom tak nějak poskládala do věd prostě svůj příběh a není to žádný jako umělecký dílo, je to spíš taková jako zpověď. A mě v tom právě hrozně moc inspirovala, jak ona se jmenuje, mám tamhle knížku, Veronika Kašáková. Ta vlastně vyrostla v dětském domově. Jmenuje se to Zpověď z děcáku na přehlídková mila. Ona byla vlastně modelka, nebo pořád je, a byla v MIS. A já jsem tu knížku hrozně dlouho nechtěla číst, protože jsem si říkala, ježišmarja, no, tak prostě holka z děcáku, šla do MIS, udělala modelka, si na to jméno, přesně, teď prostě, no, taky se umístila, protože z děcáku, jako působilo to na mě tak hodně dlouhou dobu. Ale pak vlastně jsem byla v tom Albatrosu na schůzce a oni to vydávali, tu knížku té Veronice, a dali mi ji. A vlastně tam popisuje ten příběh, ten svůj, že prostě taky jako rodiče nezvládali prostě výchovu, dostala se do děcáku a tak. A mě v tomhletom strašně namotivovala, protože já jsem měla hrozný jako dilema v tom, co do té knížky napsat a co ne. Protože jsem jako nechtěla nikomu ublížit, ale zároveň si říkám jako
sorry, ale prostě každý si má být jako zodpovědný za svý činy. A to, že mi jako biologická máma řekla, že můžu být ráda, že jsem neskončila v koši, tak jako jenom proto, že to je takhle hnusný, tak nebudu dělat, že se to nestalo, že jo. A ona mě v tom hrozně namotivovala, že tam prostě psala o tom, že máma byla prostě děvka a že chlastala a že táta támhleto a támhleto. Ale prostě je to její příběh, je to její zkušenost a mě to v tom jakoby hrozně pomohlo, že jsem si řekla úplně jo, prostě jako, že já jsem furt měla takovou tu tendenci jako chránit všechny kolem. Jo, že jsi jako, dovolila dělat to jako, vlastně říct, tak jak to cítíš. Jo, jo. Přesně, že jsem furt si říkala jako a není tohle moc, mám to tam jako napsat, neublížím jim tím a pak si říkám, ty jo, prostě jako nasrat, takhle to bude, takhle to jako chci. A to mě fakt jako dodalo hrozně jako velkou odvahu se do toho pustit a napsat to fakt, jak to cítím. Ty jo, takže je to autobiografie celý. Mm-hmm. Jo, jo, jo. No tak to no, až je to půjdu vlastně do Čech, tak tak se jako... těším. No, je to vlastně od začátku jako mýho života. A do toho je vlastně zajímavý, že tam prokládá různý jako vyprávění moje mamka. Jak ona vnímala tu dobu, že tam je prostě třeba rok 2013, kdy jsem maturovala. A nebo tam je, ne, nejzajímavější je puberta, kdy máma tam má jako, Tereska je v pubertě, dobrý, myslím si, že to zvládáme a já tam řežu se a víš, jakože, jak to, jakoby ty rodiče si myslí, že to mají pod kontrolou a vědí všechno, ale vlastně vůbec nemají. Takže to si myslím, že bude taky hodně zajímavý, že vlastně je to z pohledu té mamky, jak ona to vnímala a jak jsem to vnímala já. Víš, to mě ještě napadá, možná poslední věc, když jsi to teď zmínila. Co máš pocit, že můžou ty rodiče udělat pro to, aby se takovéhle věci dozvěděli? Aby to právě jako neprošlo vlastně bez povšimnutí. Protože já mám pocit, že když už to dítě něco takového dělá, tak vlastně svým způsobem volá o pomoc, že jo? Mm-hmm. Ale právě ty jako dospělý to často vlastně nejsiš jako schopnej vidět, já nevím, z mnoha různých důvodů a nemá to vůbec nic společného často s tím, i jak moc to dítě miluješ nebo nemiluješ, jo. A co třeba ty bys tehdy bývala ráda, aby jako rodiče udělali, nebo se zeptali, nebo jakým způsobem tomu předešli vlastně těmhle věcem? No, ono je to hrozně těžký si na to jako vzpomenout, protože to je hrozně dlouho, jo. Protože já jako první, co bych řekla, je komunikace. Jenomže rodiče přišli a řekli, co ti je, a já nic. No, tak jako, víš, já si myslím, že je to asi proces jako každýho dítěte a že jsme tímhletím prošel každý, kdy jsme měli období takového toho vzdoru, uzavírání se do sebe a neřešení s mamkou, vztahy a tak. Ale pak prostě znám ženský, který mají prostě dcery a už od malička spolu prostě tohleto jedou. Že já nevím, jako já všem, že se mě na to ptají i ty rodiče na těch přednáškách, jako a co máme dělat prostě proto, aby jako, aby to, a já říkám mluvit prostě, protože říkám jako to, že to dítě vám to neřekne, tak neznamená, že to jako neřeší, že jo? Protože ty rodiče pak mají i tendenci jako oddalovat takový to sdělování o té adopci, protože si říkají, ještě není ten čas, on se neptá. A já říkám, on se ptá jako uvnitř sebe, to, že se neptá vás, to tak jako neznamená, že jo? Takže jako asi nejdůležitější jako ta komunikace a toho, že, protože já si myslím, že u nás sice jako ta adopce nebyla tabu, ale bylo to téma, o kterém bylo nepříjemný se bavit. Proto já jsem to už vycítila. Jako mě máma neřekla prostě, nebudu se s tebou o tom bavit, nebo tak. Ale já jsem cítila, že jakoby to nejde. Víš, že prostě tam je něco, co jako nemůžu. A tím tam možná už bylo trošičku narušený to pouto nějaký tý důvěry. Jakože já jsem rodičům důvěřovala, ale asi vnitřně ne natolik, abych jako mohla přijít s čímkoliv. Takže prostě asi jako fakt mluvit a všímat si, no, já nevím, jako já si úplně říkám, jak to máma nemohla poznat, že jsem prostě chodila s obvázanou rukou, jako. Víš, ale to je takový, že prostě to někde upadneš a řekneš, že jsem se odřela, tady mám jako, a bejt zase taková ta matka, jako ne, prostě ukaž mi to, co tam no, pod tím jasně, máš, no. Tak taky nechceš, že jo. Takže ono to je takový hrozně jako těžko, těžko radit, no. Podle je mě to je to fakt křiště. Jako hrozně individuální. Jo, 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 a je to podle mě strašně individuální, že fakt to každý dítě má úplně jako jinak. Já myslím, že ono často, a to je právě ono, jako zase na tohle je hrozně těžký si pak vzpomenout, ještě když jsi v pozici toho rodiče a vlastně máš svým způsobem pocit, že bys měl být jako pevnej, abys byl jako ten stabilní element, od který se když tak může to dítě opřít, ale podle mě je hrozně důležitý jako přijít a říct právě, hele, já se bojím, já nevím, co se děje a proč se tě ptám, co se děje a ty mi říkáš, nic se neděje, já ale vidím, že se něco děje a prostě
jako OK, jestli se mnou nechceš mluvit, tak se mnou nemluv, ale jenom chci vědět, že prostě já se hrozně bojím a nevím si s tím rady. A jako vlastně ukázat i nějakou svoji vlastní slabost tímhle tím způsobem. Mně přijde, že často jako může ty vztahy otevřít a nejenom s dětma, jako s kýmkoliv víceméně, vy tvůj případ je toho jako úplně úžasným příkladem, že přesně takovou jako niterní osobní křehkou zranitelnou věc otevřeš celému světu a vlastně z toho jako vylejzají nakonec jenom dobrý věci. Protože jako každý si zažije v životě nějaký sračky, každý se někdy v životě bojí a je to něco, co prostě jako lidi zblíží potom, no, protože vlastně najednou jako máš pocit, že tam je nějaká vazba mezi váma, že jo? Že to není právě ten rodič, který jako stojí na druhé straně a ty seš tady jako v nějaký pozici pod ním nebo někde proti němu, když seš teenager nebo něco. Ale najednou jste oba prostě jenom lidi, kteří se jako bojejí něčeho a třeba ani nevědí čeho, jako. Přesně, to si řekla moc hezky. Já si myslím úplně to stejný, že právě jako nebát se prostě říct, hele, jsem prostě smutná, tohle to mě štve, že to dítě jakoby uvidí, že to je v pořádku. A ne přesně takovej ten jakoby nahozený prostě kamenej výraz, jsem v pohodě a pak si brečíš někde jako pod polštář, jo. Že to je takový, jakože fakt, aby to dítě vidělo, že je jako v pořádku být smutný, nepotlačovat veškerý negativní emoce a nebrát je jako něco, co je jako špatného a nemělo by se dělat. Protože s tím jsem já měla třeba problém, že jsem brečela a stekala jsem se a místo toho, jako aby teda jako rodiče přišli a řekli prostě třeba, hele, tak jako co se děje, tak mi prostě akorát řekli, no jo, nebreč a často mě natáčeli na kameru a říkali, natočí, podívej se, jak se vsteká a přitom přesně to je nějaký to volání jako o tu pomoc, víš, jakože teď zpětně jako neberu to, že by to bylo nějaký velký trauma, ale pamatuju si to, pamatuju si, že prostě když jako jsem byla tadyhle v těch stavech, tak poslední, co jsem chtěla, aby se mi všichni kolem smáli. No jasně. No. Takže fakt to jako vzít úplně, že to je jako v pohodě a mluvit o tom, no. Jako, nevím, je to těžký, jako myslím si, že o tom budu moc líp mluvit, až budu sama rodič. Ale takhle ze svého pohledu prostě jako mluvit asi o tom, no. No jako někdy je ta hranice fakt křehká. Já jsem třeba hrozný cholerik. Nebo respektive, já jsem si myslela, že už nejsem od té doby, co jsem se svým Davidem, který je hrozný kliděs a já vedle něj jsem taky kliděs, ale od té doby, co jsem máma, tak se ukázalo, že jsem pořád cholerik. A někdy je ta mez fakt hrozně křehká mezi tím, jako prostě přesně být popravdová, protože prostě teď jsi do prdele nasraná a nebudeš jako dělat, když ti prostě dítě rozmatlalo bobky po celém v obejváku nebo něco, tak jako nebudeš se usmívat, jo, protože chceš prostě jako ho zabít v tu chvíli. A na druhou stranu, kde je přesně ta mes jako toho, kdy už to prostě není zdravý a je to toxický a je to prostě není to prospěšný vůbec pro nikoho. A já musím říct, že někdy se mi to teda jako hledá dost těžko. Naštěstí mám Davida, který jako mě vždycky nějak vyváží, anebo už jsem se prostě naučila, že jako radši odejdu, klidně jako třísknu dveřma nebo udělám něco takhle jako teatrálního hrozně. Ale vlastně se mi strašně jako uleví. A paradoxně zjišťuju čím dál tím víc, čím jsem starší, že je vlastně jako že je zdravější projevovat ty emoce jako právě ty malí děti. Že prostě klidně se jako flaknout na zem a prostě začít řvat a bušit nohama, protože to je taková úleva, jako když to můžeš celým tým tělem prostě uvolnit, jako to dělají ty malí děti, že jo? Který prostě sebou někam fláknou a... Než když prostě se snažíš jako a teď ti prostě cuká ten koutek a v hlavě ti jede hovno prdel, tak určitě, jako negativní emoce projevovat, ale někdy hledat tu hranici, kde už je to moc, je těžký. No. Hele, Terezi, já ti hrozně moc děkuju. To bylo strašně zajímavý. Já děkuju. Mám pocit, že bychom si mohli povídat ještě dlouhý hodiny, ještě třeba o tvých kamínkách a jiných věcech, ale... Jo. Tak třeba příště. Tak jo. Tak já přeju to, ti všechno nejlepší s knížkou a s adopci zdar a se vším, co děláš a měj se krásně. Děkuju moc za pozvání a byl to úplně úžasný rozhovor. Vlastně jsem si to užila a moc mě to bavilo. Tak to mám radost. Tak ahoj. Tak já doufám, že se vám dnešní kecání líbilo. Pokud jo, tak mi dejte vědět. A nebo mi vlastně dejte vědět,
Jen tak. Prostě řekněte ahoj. Můžete třeba na mém Instagramu, který najdete pod karolina_kvas. Já od vás strašně ráda uslyším, třeba i nějaký vaše návrhy na to, koho bych si měla pozvat, co by bylo dobré zlepšit, co byste radši nebo neradši, zkrátka cokoliv vám leží na srdci, já od vás moc ráda uslyším, protože někdy je tohle to virtuální tvoření vlastně trošku osamělý. No a pokud vás kecání baví a dává vám to smysl, tak ho šiřte mezi svoje spřízněné duše. Nezapomeňte mu dát palec nahoru, pokud ho sledujete na YouTube, nebo mi nechte hodnocení na iTunes. Ono se to zdá jako blbost, ale je to hrozně jednoduchý a přitom efektivní způsob, jak celý podcast dostat mezi trochu víc lidí. No a kdybyste se cítili na ještě širší podporu, tak se můžete stát mým patronem na www.patreon.com/karolinakvas. Čeká tam na vás pravidelný exkluzivní obsah, jako jsou třeba moje novoluní výklady nebo slevy na moje kurzy. Tak jo, mějte se krásně a zase příště, ahoj.